To je paseka, jablonecká. Bláho, takovýhle schodiště bychom potřebovali doma do bytů pro kočky. Víte, co je zajímavého na Jablonci u Liberce? To, že Jablonec nad Nisou chtějí právě změnit na název Jablonec u Liberce. Myslím si, že budou jablonečáci rádi. Německý lovčák. Hele. Hele, tamhle se někdo opaluje na žebříku. Teda musím říct, že tady ta cestička se mi líbí. Vycházíme z Jablonce. Dívej, tady dělali garáži. Tyjo, tak jdeme do kopce, ne? Tady do krásného kopce, do lesa už. A řešíme tady to, že Linda si klidně mohla vzít tanga, aby se jí nepařily půlky. Já kdybych měl nějaký provázek mezi půlkama, tak to bych radši si nechal vozit takový ty umělý vlasy, ze kterých se dělají umělý dredy na domácí práce. A vždycky, kdybychom šli na výlet, takhle, tak bych si je dal do trenek mezi půlky a než bychom došli, tak bych takhle uplet nějaký dredy. Krmeleček, o který si srní zlomí neček, to je krčik. Protože, aby se tam nahli, tyjo, tak... Já nevím, je to zajímavé. A králik tam nedostane, že jo? Ale je hezký, že to někdo dělá. Škoda, že je to prázdný. Třeba je to pro ptáky, ale tady je lové kočky. Moc blízko. To je chráněná oblast. To je chráněná. Bramberk! Bramberku mají bramberky místo breberek. Hele, na ní, to je bramberka. A co si dáme na bramberku? Lásko, co pěstujou na bramberku? Rozhledně. Ale brambory přece pod rozhlednou. Bre. Teda bra. Víte, že plamen svíčky jako nehází stín, nemá stín. Právě tady probíhá sčítání stromů. Skončili u čísla 8, co jsme vypozorovali, tudíž asi nemají úplně kvalifikované zaměstnance. Zelená je barva roku, potkáší na každém kroku. Lesní pohovka. Rozhodli jsme se, že budeme asi víc fotit než točit, protože z videa si každý pomyslí, hele, to je debil. Ale z fotky si jako může říct, hele, to je debil, ale dělá pěkný fotky. Víte, jak se jmenuje tenhle brouk? To je nosáč, sosáč, hele na něj. Jaký má nos? Jak si sosá určitě někde. Takhle vypadají samičky, nosáče, sosáče. No, živí se výhradně nektarem. Ale tady se někdo napapkal a spokojně se usmívá, hele, tjo, to je přežraná chobotnice, to vypadá. A nebo super židle, krásná. Hele, týpí. Chapadla v akci, chapadla. Tak prý jsem takhle velkou zmii nečekal. To vypadá jako skoro čerstvá stavba. Teď to začne. Konečně promyšlené vývěsní tabule. Tady jsou vývěsní tabule, na které můžete něco vyvěsit. Lindo, ty už zase sedíš, ty už odpočíváš, zase jdeme. Pojď, nedělej, že to. Já jsem jí řekl, že si uděláme fotku na lavičce, to jsem parchant, co? Pocestní rozcestník. To je pěkný kopeček. To je ježišku na křižku. Jak s tím baráčkem takhle, když to hodíš do fotografie. Konečně jsme sem došli. Na obrázku můžete spozorovat takzvanou velkou českou zeď. Je to nedokončený projekt, ještě to není vidět z vesmíru. Ale důležitý je, že jsme se na to byli podívat, že někdo začal. Tady další kousek. Tady je ojedinělý přírodní úkaz, kdy vlastně kameny valící se ze svahů díky gravitaci vlivem eroze a koroze a sesuvu půdy tak prostě takhle naskákaly na sebe. Tady to je nejkozatější strom v lese.
Tyjo, na to, že je takový teplo, tak je tady solidní kostka ledu. Ice Ice Baby, Benjamin Franklin. Kdo se zdá svobody, hodíme ho do vody. Aha, aby získal jistotu, ztratí nakonec obojí. Takže obojí nakonec ztratí ten, kdo se vzdá svobody, aby získal jistotu. Do prdele, to má hloubku. Nové logo firmy Apple. Ale pořádný jablíčko, co? Každopádně je to dobře okousaný. Tady jsme a tam jdem. Tamhle je to za rohem. To je špička do vesmíru. Prostě kurva, je to moc špičatý, je to moc ostrý na mě. Si nemůžu pomoct. Ještě to je normálně opak trichtýře. Oni to mají úplně obráceně, abych se nedivil, kdyby se kolem toho do budoucna vytvořilo nějaký tornádo. Nerušit, hubnu. Ty kráso, tam musí tyho být zrovna Vémola před zápasem s Kinclem, jinak to není možné. Podíváme se dál. Hele, na to radši seru, na to Vémola. Pryč. Šibi letiště. A tady je paní, jdem se podívat na ní. Ty krása. Já už ty sochy snad točit nebudu. Jak se říká, panenka Marie ze dřeva uhnie. Nazdar koní, jsem tady, jako jsme se domluvili loni. Chceš podrbat? Nebo něco dobrýho? Asi něco dobrýho spíš vidím. Ale to není obyčejný koník. Tady už chvali, víš, kolem a kolem. Zdrkám, tady druhý. Ani drbání. Tyjo, serem na kočky, pořídím asi koně. Nebo poně. Tak zdar koňové, teda poňové. Toto stejně jako skalní útvar je zase plastové kreslo, žluté. Volá, mám toho dost, most. Hele. Hele, na ty špejle. Už jenom prejít střívko a můžem dělat jídrnice. Blaho, taková roubenka krásná, ale fakt roubená, prostě poctivá roubená roubenka, to se dneska moc nevidí. No, roky asi, loni jsme tady nebyli. Loni jsme tady byli, jsme šli tím potokem. A to bylo před loni, ne? Já si myslím, že to bylo loni.